U příležitosti Dne seniorů nechala městská část Praha 3 vysadit strom pro seniory. Kaštanýrovec tak našel své místo v parku u Olšanského náměstí. Dnešní akce vysazení stromu je jedna z našich myšlenek v rámci Trojky pro seniory, kdy chceme, aby naši seniori si sami řekli, co pro ně městská část může udělat, nebo co chtějí, aby pro ně dělala. Pro seniory je pořád něco potřeba dělat a takový jako gesto, že by měli seniori svůj strom na Praze 3, se mi hrozně moc líbilo. Takže jsem požádal odbor životního prostředí, jestli by bylo možné vytipovat to správné místo, kde by právě seniori mohli mít svůj strom, aby měli takovéto důstojné místo říct, tohle je naše místo, místo seniorů Prahy 3. Musím říct, že ten strom je pro nás velice důležitý, protože je to kousek našeho mládí, středních věd a hlavně stáří, kdy si oceňujeme, že na nás někdo myslí. Jsem ráda, že tady po nás něco zůstane a budou třeba naši vnoučata nebo jiní budou říkat, tohle je strom naší babičky. Jsem ráda, že se pamatovalo na žižkovský seniory. Udělalo nám to všem radost. No tak je to pro seniory, že jo? Tak to je hezký. V průběhu června by pod novým kaštanem měla přibýt také lavička. Další akcí, kterou městská část plánuje pro seniory uspořádat, je třeba projížďka historickou tramvají centrem města. Kristýna Svobodová, Televize Praha.